Party. Brasil. V druhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Šťastnou cestu.
Otočte se vpravo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně.
Jeďte rovně. Thank you.
Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Thank you.
Držte se vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Tak to kam jede? Připravte se odbočit vpravo.
otočte vpravo. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Pojedeme jindy. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Hledám novou trasu. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Thank you.
Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
Jeďte rovně. Držte se vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo. Tak jsme tady, živí a zdraví.
Všechno je připraveno, můžeme jet. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Budete vykonit se mnou zakázku. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Vykoní do samé zakázku.
Fajn, vyrážíme. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. A jsme hotoví. Odbočte vlevo. Je na čase vyrazit. Vzhůru do práce. Jdeme na to. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
jeďte rovně. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně.
jedete rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Přepočte.
nepočítává. Seďte. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Konečně jsme na místě.